Hezký den, dámy a pánové, všem, kteří přišli sem do kafé Louvre na národní třídě. Na národní třídě. 17. listopadu 2024, to říkám proto, kdyby se nám to podařilo nahrát, aby bylo jasné, kdy to vzniká. V jednu hodinu odpoledne před 35 lety ještě Česko vládl komunismus. Poslední hodiny, já to vždycky odpočítávám do toho konce, je to asi 8 hodin v tuhle chvíli, v podstatě 9. No to není konec, ta demonstrace. To je začátek konce teprve. No, začátek konce, tak já počítám do začátku konce, jo. A my si budeme, protože je 35. výročí, což je teda dost neuvěřitelné, tak my si budeme povídat o tom, co se při takových výročích, zvlášť kulatých a půlkulatých, děje. Protože to je spojeno s mnoha významnými událostmi, které se neomezovaly jenom na ten den, kdy si to my nostalgici připomeneme, jdeme domů a druhý den to nikoho nezajímá. Takže ještě jednou tady vítejte. Hezký den, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský, dobrý den. Díky moc, my máme jenom 43 minut, jo? Takže v podstatě já tady nahodím a předám Honzovi slovo a Honza se stačí tak nadechnout a bude konec, ale ty jsi chtěl něco říct zrovna. Ne, já jsem chtěl říct, připomenout, co jsme měli v loni za téma, protože, hele, to, až to řekneš ty všechno, tyhle vtipy, to je fajn, že to říkáš. 17. listopadu, co jsme měli za téma? No, no. 17. listopad, protože jsme křtili knížku, která je pořád ještě leda zde k dispozici těch prvních let podcastu a měli jsme studentské vůdkyně, jako hosty, abych ti udělal radost, a Václava Bartušku, jako jednou ze studentských lídrů, ale to už bylo. Letos je kulatý výročí a já, když jsem se podíval takhle zpátky na ta kulatá a půlkulatá výročí v minulých letech, tak jsem zjistil, že vlastně téměř pokaždý se to odehrávalo ve takové zvláštní atmosféře nespokojenosti. Dokonce bych si v některých momentech dovolil říct slovo nasranosti, obav, frustrace. A jaksi méně slavnostně, než by člověk čekal. Posuďte sami. V roce 2019 byla velká demonstrace milionů chvilek na Letné, což já teda považuji za jeden z historických momentů polistopadových dějin, protože to aspoň na čas tu Českou republikou někam hnulo. Souhlasíš? Já s tím souhlasím. Já to považuji dokonce za příklad aktivismu, který je přijatelný pro mě. Jinak já s tím mám problém trochu. OK. V roce 2014 tady se rozdávaly červené karty, jestli si to pamatujete, pro Zemana. Potom konspirační weby z toho vyrobili, že to rozdávala americká ambasáda, k čemuž se posléze připojil i Miloš Zeman, že to rozdávala americká ambasáda. No, když to bylo proti němu, bude ne. No a pak na něj lítala vajíčka na Albertově, což byl dost jako nehezký okamžik, musím říct. V roce 2009 jsme žili všichni jako v období politický a hlavně ekonomický krize, takže to 20. výročí taky nebyla žádná velká sláva. Pět let předtím, v roce 2004, uchvátil tribunu ve sněmovně Miroslav Grebeníček, aby nám sdělil, že jsme dostali mokrým hadem přes ksicht, nebo co to řekl. Teď nevím, jestli to jako byl popis nebo výhruška do budoucna. A poprvé to vlastně nastalo v roce 99. Je to 25 let, protože přesně před 25 lety vznikla iniciativa tady nedaleko, v Rock Café. Děkujeme, odejděte. No to je úplně přes zeď tady. No, která sehrála vlastně hrozně důležitou roli. A když jsme tady mluvili o milionu chvilek pro demokracii, tak to byly vlastně jejich nástupci. Děti možná. Myslíš, no, šlo by to... Mikuláše Mináře jako nástupci. Myslím duchovně. Duchovně, no jasně, že jo. A tato skupina, která přišla s tou iniciativou Děkujeme, odejděte, byla skupina studentských vůdců z roku 89. Byli to lidi, kteří se angažovali dost statečně, vlastně neobávali se postihu. Byli to aktivní lidi, kteří byli v čele těch studentských stávek, ano. A kteří 10 let poté, a je nutno připomenout, ale co ta doba spolu přinášela, byla to doba necelý rok po ustavení opoziční smlouvy. Rok a čtvrt, no. Rok a čtvrt, ano. A byla to doba jakéhosi pocitu zmaru z toho, že nám tu demokracii a svobodu vlastně někdo krade. Jako příklad toho, co se může stát, když moc je bezbřehá a když může voliče podvádět tím, že jim říká v kampani, co je pro ní důležité, vymezuje se vůči oponentům a posledně se s oponenty spojí, veškeré hodnoty jsou jedno a je jim to vlastně úplně ukradený. A začnou dělat společnou politiku moci, ve které se pokouší změnit ten režim tím, že chce
změnit volební systém, že si navolí svoje členy do televizní rady třeba. Prostě evidentně mění politický systém. To byl, já myslím, že to je tak, jak říká, že to byl první pokus o změnu politického systému v Česku. Taky ta, kdo jste zapomněli, nebo si to nepamatujete, ta smlouva byla podepsána navždy. Máte naštěstí, to byla jenom jedno volební období, ale byla podepsána Milošem Zemanem a Václavem Klausem navždy a obsahovala, ano, ty už si to říkal, změnu volebního systému. Mimochodem mě vždycky baví myšlenka říct si, kdyby ten volební systém změnili tak, jak chtěli, tak kdyby dneska byla ODS a ČSSD, jo. ČSSD asi by byla na svým, teda jo, na dvou, ale ODS by na tom taky možná nebyla, bylo tam omezení pravomocí prezidenta, bylo tam zákon o financování politických stran, který měl jako velmi významně omezit nebo respektive zvýhodnit ty velké strany, což když se dneska podíváte na Slovensko, tak to je přesně to, co se tam dneska navrhuje. No, oni neměli tenkrát takovou odvahu dělat to tak rychle. Takže, no, docela to šlo teda. Já vím, Jindro, ale v porovnání s tím, co dělá Fico na Slovensku, to opravdu bylo pomalu. A to, že to nebylo tak rychle, z toho se poučil Fico mimochodem. Myslím, že tyhle lidi vědí, že je to potřeba udělat hned a razantně. Tak oni byli přece jenom čekali na to, jaká bude rezonance, co odpoví ta společnost na veřejné mínění. A tím udělali chybu pro sebe, protože jim to nevyšlo. No, nevyšlo. To je právě otázka. To je, jako, tady se má za to, že vlastně demonstrace, které následovaly a celá ta akce, já bych jenom připomněl jména těch 6 původních signatářů, protože myslím, že si zaslouží, aby nebyla zapomenuta. Jo. Myslím, že jsou to taky mimochodem lidé, kteří už tehdy mezi sebou jako nesouhlasili rozhodně ve všem a dneska jsou mezi nimi ještě daleko jako dramaticky větší názorový rozdíly, ale tak to občas chodí. Takže to byla Monika Pajerová, Martin Mejstřík, Šimon Pánek, Igor Chaun, Vlastimil Ježek, Josef Brož a Vratislav Řehák. Tu petici podepsalo jako do Vánoc, protože to nebyla jenom věc omezená na 17. listopad, asi 170 tisíc lidí. No, později to číslo bylo někde na 200, což nebylo málo. Dokonce podle jednoho průzkumu, který se nechala udělat Česká televize Ústemu, s těmi požadavky souhlasilo 70% veřejnosti, což vypadá úplně téměř jako bláznivě, protože oni samozřejmě žádali. Děkujeme, odejděte, ať odstoupí Miloš Zeman, ať odstoupí Václav Klaus, ať jsou vypsány předčasné volby, přičemž my jsme se z jedných těch voleb předčasných tehdy zpamatovávali, to byly ty volby v roce 98. A bylo to jako nesmírně radikální. A u těch, kterým to bylo adresováno, to celkem pochopitelně, oni jako neměli za povinnost a za potřebu se jako zpovídat jako lidem, kteří s nimi nesouhlasí nebo cítili to tak, tak to vzbudilo tradiční reakce, že jo? Václav Klaus mluvil, že to je jedna miliontina našeho národa nebo něco tak jako podobně. Zatímco Petr Nečas to přirovnal k fašismu? Jo? Petr Nečas tehdy ano, tehdy držel hodně lajnu, takže ten to porovnal. A mimochodem vtip ne v tom zůstává, nebo jako taková, že jediný, kdo odstoupil, byl Jan Ruml, kterého o to nikdo nežádal. Jo? Jako předseda Unie svobody, byť asi on pochopil, že ta, jako, nebo měl dojem, že ta doba jejich, těchto jako zakladatelů demokracie, nebo jak to říct, jako lidí velmi významných v těch demokratických procesech a strukturách po roce 89 končí, jakou chybu ovšem udělal tím, že? Já nevím, já si myslím, že to možná trošku, že to je malinká dezinterpretace toho, co udělal Jan Ruml. Já bych nejdřív ale chtěl připomenout, že když si řekl tam jména těch signatářů toho provolání, tak mezi nimi nacházíš dneska Igor Chaun, někoho, kdo není úplně podle mýho soudu, jako netěší se skvělému duševnímu zdraví. Jo. A je mi to líto, já jsem měl vždycky Igora moc rád a je mi to líto, když se na něj dívám. Dokonce jsem mu jednou zachránil jeho YouTubeový kanál, když mu Google ten kanál zavřel během covidu, tak já jsem se přimluvil, aby mu ho pustili, protože je ten člověk vlastně jako myslí to dobře a neškodnej. Tak to už si teď nemyslím teda. Dal bych si za to facku. Ale jak jsi řekl správně, ti lidé už tehdy spolu zdaleka nesouhlasili ve všem, protože neměli jednotného nepřítele, měli jednotného nepřítele, když byla revoluce 89 a najednou měli jednotného nepřítele toho, kdo tu demokracii masí a vypadá to, že ji chce jako použít bez pravidel ve svůj vlastní politický prospěch, ve mocenský prospěch, protože o politiku nešlo. A
tak myslím, že to je důležitý moment, že lidi se mohou spojovat ve věcech, ve kterých cítí společného nepřítele a nemusí spolu souhlasit v tom, jak má svět vypadat a jaké jsou jejich hodnoty. To je jako důležitá věc, že nepřátelství vytvářet z názorových diferencí je vlastně trošku chyba, protože nás to demobilizuje a znevýhodňuje v boji proti skutečnému nepříteli. A pak jsem z toho provolání chtěl citovat větu, proto jsem si přinesl ten papír, protože bych se to nepamatoval. Mě to zaujalo hodně. Je to vytržený odstavec, ale přece jenom to o něčem vypovídá. Díváme se do tváře arrogantní politické moci, která se neumí domluvit na funkčním vedení země a obvinuje z toho nás, občany, protože jsme prý špatně volili. Ptáme se sebe i vás, co se stalo, že nám vládnou takoví lidé. To je nadčasový výrok, jo? To je něco, co vlastně si mnoho z nás může klást při všech těch výročích, které si připomenul, že vlastně se ptáme, je to naše představa o tom, jak si představujeme tu svobodu a demokracii, jak jsme chtěli, aby byla, nebo je jenom součástí té šrajtofle, kterou máváme a říkáme, pozor, je příliš prázdná, sami máme málo. Je to věc jako pochopení doby, respektive toho, co je pro nás hlavní hodnotou, a je třeba si přiznat, že ten pohled revoluční byl poněkud naivní těch, kteří si mysleli, že svoboda otevře radostnou budoucnost pro všechny. Jo, ne, jo. No. A teď k tomu Janu Rumlovi. Jo. Jan Ruml se rozhodl pro tu rezignaci poté, co sám nevěděl, jestli udělal nebo neudělal chybu při sestavování vlády po volbách, které byly předtím. V 98. roce. Přesně tak. A tam bylo možné vyjednávat o 101-čkové většině v parlamentu. Tam byla 102. Ne, to byla 102 většina, měla pravice, ale to nikdo nemohl samozřejmě sestavit půl. Dobře, 101 byla až potom za Nomarvanovou, ano. Ale Jan Ruml měl nabídku od Miloše Zemana, aby s ním do té vlády šel jako předseda Unie svobody, a on po té volební kampani, ve které se vůči Milošovi Zemanovi vymezoval, nedokázal přijmout to, že by to zapomněl, že by to zahodil a že by ty principiální věci, o kterých ta kampaň byla, že by prostě šli do stoupy na smetiště dějin a on by se stal součástí vlády Miloše Zemana. No, na to taky neměla být vláda Miloše Zemana. To mě vždycky baví, ta alternativní historie, protože to, jako když to člověk domyslí, to měl být předsedou vlády, měl být Josef Lux, tehdy dokonce byla ta nabídka. No, měl být, byla taková nabídka. Ano. Taková byla nabídka. Josef Lux, který mimochodem o rok později zemřel, bude to za nedlouho 25 let, za pár dní, myslím, že 21. listopadu to je. Ale minulost už nezměníme. Jo? Vlastně ty dvě velké strany se dohodly a začal tenhle ten proces. A mě to doba vlastně zajímá, protože cítím i dneska jako takovou po jistý euforii té části veřejnosti, která se celý desátý léta cítila být jako na té poražené straně, protože prohrávala jedny volby za druhýma, tak prezidentský, sněmovní, všechny. Tak cítím, a viděl jsem to tady i na Národní třídě, když jsem sem šel, když se tady objevil Andrej Babiš, jo, tak ta agresivita vůči němu, kterou já nevomlouvám a nelíbí se mi, stejně jak se nelíbil mi, když tenkrát házeli ty vajíčka na Zemana, tak je ale výrazem této obavy, že to zase nám proteče mezi prstama. Tato ta příležitost, kterou ta část společnosti cítila po volbách 2021 a po prezidentských volbách. Jo. A tehdy v tom roce 99, když tato akce, mimochodem následovala velká demonstrace, to byla jedna z největších, možná největší demonstrace po roce 89, 50 tisíc lidí bylo 3. prosince na Václavském náměstí. No, pak bylo 100 tisíc u televizní krize. To no, jasně, ale ta byla až potom. To bylo potom, tak, ano. Do té doby a potom, jo. A všeobecná... to jenom, víš, aby ses nestratil, ale... Já se nestratím, já vím, že tě mám. Ale zajímavý na tom vlastně z dnešního pohledu je ta interpretace výsledku. Jo? Protože tehdy to vypadalo, ano, jako při pohledu z Prahy, já jsem tehdy seděl v týdenníku Respekt v redakci, takže jsem k tomu měl ještě jako celkem tendenci to tak vidět jako velikánskou společenskou záležitost. Jo? Ten klid, v kterém zůstával Václav Klaus a Miloš Zeman, vlastně jako svědčil, že oni vědí, co dělají. A dali jim dějiny za pravdu, jo? Protože pak byly v roce 2002 volby řádný, sněmovní, a tam ty strany opoziční smlouvy dostaly 55%. Zatímco
strana, nebo respektive ta volební, jak se tomu říká, aliance koalice, což byla původně čtyřkoalice, což podle dobové definice čtyřkoalice byla koalice tří stran, lidovců a Unie svobody, za kterou byli zvoleni pouze lidovci pak, jo. Vzhledem jako k neuvěřitelnému způsobu, alebo opravdu špičkovýho matláctví, který se tehdy v těch stranách čtyřkoalice, což byly lidovci, Unie svobody, Demokratická unie a ODA, projevilo. Jo. Se od té doby nezměnilo. Což je ten rozdíl oproti tomu, co se dělo o 20 let později. Kdy přece jenom, my jsme to říkali a měli jsme Mikuláše Mináře před rokem na Metronomu jako hosta, tam jsme mu skládali hold, že to vlastně před těma 5 lety byl podle mě jako jeden z posledních významných impulzů pro ty opoziční strany, že tady je poptávka. No, a že teda ta, že nějaký jejich spojení do té doby vlastně nepravděpodobný, nepředstavitelný, je na místě. A to se v tom roce 2002 teda nepovedlo. To bylo v období, myslím, že jako z volebního období 98 až 2002 se zpamatováváme dodnes ta země. Jo. Mimo jiný kvůli tomu, že tehdy, když si vzpomněte na ty volby, tak tam šla volební účast se 75% na 58%. Jo. Což vlastně dneska, když se dostaneme někde jako přes 60, 65, mluvíme o obrovský volební účasti téměř. Jo. Tak ne. Tady jsme se definitivně dostali s tím znechucením dolů. Ty velký strany ztratily přes 1 000 000 hlasů, ale přesto to suverénně vyhráli. Mm-hmm. Jo? A ta koalice zoufalá, která měla ještě v roce 2001 ambice stát se nejsilnější stranou a postavit s někým vládu, tak ta vlastně vyhořela jak papír. To je pravda, Jindro, ale ne, to tvoje, ta věta, aby někdo špatně nepochopil, když říkáš, že dějiny dali za pravdu, myslím, těm smluvním stranám opoziční smlouvy, jo, že posléze měli skvělý výsledek ve volbách. Skvělý, ne, ODS to byla, jak říká Václav Klaus, taková nevýhra. Dějiny jsou potvora a to, že někomu něco dá za pravdu, se pozná až opravdu v dějinách. Tohle nebyly dějiny, ale další volby. Je to, i to samo o sobě je trochu zvláštní věc a říká, že se ztratil 1 000 000 hlasů, to už myslím bylo taky jako volba nohama a bylo jasně dáno, že ty lidi jsou zklamaní z toho, že vlastně volit kohokoliv znamená, že se nakonec spojí spolu a že to nemá smysl, že si dělají z těch lidí, kteří chodí k těm volbám srandu v podstatě. Ale je tu vidět u toho příkladu toho Jana Pána, jo, že je to paradox toho principiálního postoje v politice, který může vést k tomu, že zvítězí horší varianta. Horší varianta, no. No. A že dokonce bude pokračovat v dalších volbách. Že vlastně je to něco, co já bych třeba sám o sobě nechtěl zažít, tohle dilema, jestli se mám postavit principiálně za to, co hlásám a co je můj politický program, respektive můj životní osobní program, jako to pro Jana Rumla bylo. A nebo jestli mám ustoupit a říci, že politický pragmatismus, účelovost je vlastně v tomhle případě lepší, protože oddálím větší zlo. No, já si z toho beru od té doby vlastně poučení, které ale nikdo neposlouchá. Já vždycky si myslím, že by politici neměli před volbama rozhodně říkat, že s nikým nebudou něco vyjednávat, protože nebo že se začne to hned den poté. No jasně, tak jako ono, může to být cynismus, pragmatismus, anebo to taky může být situace, že prostě není jiný východisko. Takže já, když teď slyším, kdo všechno nebude s kým vládnout po příštích volbách, tak doporučuji zaprvé to neříkat, ale když už to říkají, tak to dělit. Brát to jaksi s velkým odstupem. No, ale abych se vrátil k myšlence do roku 2002, to byl krásný rok 2002, tak to se pořád něco dělo, tak ta interpretace, nebo to vysvětlení, že to vlastně bylo neúspěšný, že to nevyšlo, jo, že celý oslavy 10. výročí a vzepětí a děkujeme, odejděte a že vy vyšli vnímeč, tak já mám vlastně pocit, že to není pravda. Jo, že u těchto těch hnutí, jak to říct, u těchto těch jako společenských zepětí, které se vyjadřují i na ulicích, protože žijeme ve svobodné zemi, to může trvat nějaký čas.
Milion chvilek taky nesložil Andreje Babiše. No, tak ještě mimochodem, když bylo Milion to chvilek před úhlu pohledu na to koukáš. No počkej, Jindro. Před 5 lety já jsem teda, a myslím, jestli někdo z vás, ty určitě jo, ale jestli někdo z vás další, jako si myslel v březnu 2020, že Petr Fiala je příští předseda vlády, tak já jsem si to teda nemyslel. Já jsem tehdy suverénně vykládal, že Andrej Babiš překoná v roli jako v pozici premiéra Václava Klause, který stále ještě drží rekord. Já vím, tenkrát si všichni říkali, že jim tak zbyl ten Petr Fiala. No, to nešlo ani o Petra Fialu, šlo o tu zdánlivou sílu. Ale abych se vrátil znova do toho roku 2002, tak ono to vlastně jako velký smysl mělo. Jo? Existují interpretace, třeba Erik Tabery, kterýho si tady vypůjčím, který rozhodnutí Miloše Zemana a jeho tehdy velmi nadějeplný odjezd na Vysočinu, když jsme si doufali, že to je navždy, tak, což jsme se teda dost spletli, tak přičítá právě tomu, že on se někdy v tomhletom období lek, a protože on jako není to žádný, jako osobně žádný jako velký jako hrdina, tak prostě nechtěl být zapsaný do dějin jako člověk, který prohraje volby příští. Tak to hodil na Vladimíra Špidlu a on to vyhrál. A Václav Klaus, ano, Václav Klaus také neodstoupil, dokonce se stal prezidentem, ale ty volby 2002 vlastně znamenaly jeho konec v čele ODS a ta ODS tak jako přemýšlela, jak se ho důstojně zbavit, protože Václav Klause se asi musí zbavit důstojně, nebo ti udělá to, co ti pak stejně udělal. No tak jakože to zkusíme na prezidenta a vzhledem k další jako pozoruhodné neschopnosti té vládní koalice. Se to povedlo. Vládní koalice, která vznikla, se to povedlo. Vladimír Špidla, který se stal předsedou vlády po Miloši Zemanovi v těch volbách 2002, byl prostě úplně jiný duch politika. Já to vždycky vzpomínám, já jsem dělal s Milošem Zemanem jeden z posledních rozhovorů, když byl premiér v tom roce 2002. Jo. A to člověk přišel do té kanceláře a vypadalo to tam tak, jak byste si představovali. Tam bylo všude zahuleno, úplně. Jo. Mám rád. No. No, já taky, pracovně premiéra. Do toho tam seděl prostě totálně podnapilej premiér v 1:30 odpoledne, který do sebe lil. To znamená v normálním stavu. V normálním stavu, jako v normálním stavu vládnutí. A celou dobu měl potřebu nás urážet, o což nám už ani nešlo. Mimochodem, jenom krátká historka, já jsem mu se ho jenom ptal, aby to bylo lidský, že když si pil Becherovku, ale teď, že pije Cinzano, že se v té funkci asi změnil. Ne, to Campari. A on se zvednul a říkal, Becherovka, to je vynikající nápad. Došel ke dveřím sekretariátu, otevřel dveře a říkal, 3 Becherovky. A my jsme říkali s tím fotografem Danem Maternou, jsme říkali, my nebudeme pít. On říkal, já vám je taky nenabízím. No. Tak takhle vypadal rozhovor s Milošem Zemanem v květnu 2002. O 2 měsíce později jsem tam byl u Vladimíra Špidly. Bylo vymalováno. Úplně, samozřejmě. Myslím, že i změněný potahy. Jo? Bez toho tam, by kde, tam nešlo vydržet. Tam, kde ten Zeman měl tu broušenou krabičku s cigaretama, který mu tam furt tlačili. Mimochodem pak NKÚ zjistilo, že slovy jedné z členek NKÚ, Jany Krejčové, tuším, kontrolovali spotřebu alkoholu a cigaret na úřadu vlády v té době. Říkala, to jsem ještě neviděla. To bylo oficiální vyjádření NKÚ. Každopádně tam seděl Vladimír Špedla, místo těch cigaret tam měl ty energetické tyčinky a byl to úplně normální politik, jo, který z jehož názorem asi částečně mohl souhlasit částečně, ale byl to úplně, který nikoho neurážil, střízlivý. Víš, jako a psal si pečlivě poznámky u každého odpovídal na otázky. Zemana se mohl zeptat, na co chtěl. Jo. Ale proč mluvím o Vladimíru Špedlovi? Protože i proto Vladimíra Špidlu, který tehdy přebíjal po Miloši Zemanovi, Miloš Zeman si myslel, že tím tu stranu zlikviduje, jo, už tehdy. A tak vybral Špidlu, ještě když plácal o tom, že má nejmenší jako nedostatek inteligence a charakteru. Jako, ještě si to považoval za bonmoty, tyhle ty jako přiblblí urážky. Postavil jsem stranu plnou blbů, no. Tak vám teď předvedu někoho, kdo má nejmenší nedostatek inteligence. No, tak ten Špidla už před těma volbama řekl, že žádná další opoziční smlouva, která, upozorňuji, byla plánovaná na nekonečno. Jo, to nebylo na jedno volební období. Původní plán bylo, že se to bude neustále opakovat, že zničí ty malé strany. A budou si to měnit. Tak ta už nebyla obnovená. Jako další roky samozřejmě patří do Zlatého fondu český grotesky, ty střídání vlád, 3 premiéři za jedno volební období, koalice 101, úplatky poslancům, aby hlasovali pro nějaký daňový, nebo úplatky v uvozovkách. Takový ty, Miroslav Kalousek tomu vždycky říkal, pozitivní regionální lobbying. To je to, že pošleš do toho obvodu nějaký, jo, že tam necháš postavit kanalizaci nebo staďák. Prostě nějaký peníze. Nějaký peníze do toho volebního obvodu. Ale stejně se z toho ta země vymotala. Jo. Takže já vlastně dneska zpětně si myslím, že to, co jsme zažili před těma 25 lety tady, na Národní třídě, v okolních restauracích, klubech a kavárnách, tak a následně na Václavském náměstí, že to vlastně svůj smysl
Mělo. Máš krásnou hyperbolu. Vidíte, jak se dokáže urvat, Jindra, jo? To je... Ale měl jsi prostor, všim jsi. Já jsem byl šokovaný. Já jsem... Vystavil jsi to, Proto jsem, já jsem byl tak dokázal překvapený, že proto se vrátit vyprávěl... k tématu, děkujeme, odejděte, což mě baví. Tak... Proto vyprávěl ty historiky, aby to bylo veselý, abych si užil možnost mluvit. Tak já bych řekl, že v tomhle případě je to vlastně ta historie, která dává za pravdu. Že souhlasím s tebou. A vlastně to vidění té věci, jakože se to nepovedlo, je vidění jako okamžiku. To je vidění toho, že někdo si dělal iluze, že z toho vznikne politická strana. Ono to taky chvíli tak vypadalo, respektive někdo to navrhoval. No, cesta ale, a ještě se přitom stačili pohádat. Ale kdo by taky dělal tu politickou stranu? Ono vždycky politických stran je dost, než přijde nějaká nová, která ukáže, že je třeba trošku lepší nebo zajímavější, a pak zhyne zase. Tak v tomhle případě to nebylo možné, protože ty lidi už tenkrát po těch 10 letech vlastně spolu neměli společného nic, jenom to, že protestovali proti tomu zneužití moci. Ale že ta doba byla jako velmi významná a tenhle protest, víme to a říkáme, že ne, to byla velmi významný okamžik pro to, a jako nedělejte to vy politici, protože když to budete dál dělat, tak to špatně dopadne, my budeme protestovat. To myslím, že to do dneška jí cítit, že se vlastně dá s tou politikou dělat i něco kultivovaně a že, říkáme, jako když se zapojí ulice, tak že to musí být nutně špatně. Ale my myslíme tím to myslím, že neříkáme. Myslíme tím ulici, která je agresivní, netolerantní, ale ona může být ulice i neagresivní a tolerantní. Jo, když řekneš 50 tisíc lidí na Václaváku, potom posléze 100 tisíc lidí něco, to nemusí být, a jak jsi vzpomínal na toho Mikuláše Mináře, kdy to bylo 250 000 nebo kolik lidí na tom, no, na té letenské bláně. Na té letní bylo 250 000. A přitom to byly úsměvy, radost, podávání rukou, jo, žádná... Ty se začínáš moc dojímat. Žádný fanatismus. Tak no ne, já vracím k tomu tvýmu, jako, že to vlastně dopadlo dobře a já říkám, že to je ten okamžik, kdy to mělo historický smysl. Já nevím, co ten mikrofon dělá, proč to dělá? To tě někdo vypojuje, ale to není moje práce. Já jsem zvyklý na ústrky. Doufám, že to není antisemitismus. A ano, ano. Máš pravdu, že... Jako tohle se pravilo, já teda ne vždycky i na tý jako v uvozovkách správní straně ulice s jejimiž myšlenkami sympatizuju víc, jako cítím tak velkou toleranci, to jsem teď viděl tady, když jsem potkal tu tolerantní ulici vůči Andreji Babišovi, jo. A nebo když jsem před 10 lety přesně se fakt, já jsem tehdy byl na Albertově, když tam házeli ty vajíčka na Miloše Zemana, protože jsem chtěl, tehdy ještě moje dcery byly dostatečně malý na to, aby mohli odmítnout, že jim budu vyprávět o 17. listopadu. Takže jsme se šli projít tu trasu a došli jsme na Albertov a tam lítali vajíčka, já jsem jdeme domů, jo, to u toho já nechci být, nechci vidět. Ale ano, tehdy, abychom se vrátili ještě úplně k tomu počátku, tehdy ta zkouška o charakter demokracie, protože tehdy to byl první pokus tu demokracii změnit. Omezitý, udlatý, já nevím, jaký budeme říkat, neliberální, Orbánovskou, tehdy ještě nikdo nevěděl, kdo je Viktor, nebo už tehdy věděl, kdo je Viktor Orbán, ale ten neměl tyhle tendence, jo, takovou tu řízenou demokracii. A že to ta země ustála. Takže, a to byl rok 1999, kdy jsme vlastně, nebo bylo, že období 10 let po revoluci, kdy jsme ještě nikdy neměli zkušenost s tím, jak odolná ta demokracie a ta země celá proti pokusům jí omezit je. A tehdy, jestli mě bylo něco velmi cenného v celém tom volebním období, a tohle byl jeden z úseků, tak bylo to, že jsme si vyzkoušeli, že ta demokracie funguje. Ten volební zákon, o kterém jsem mluvil... Ne, demokracie funguje, ale její ochrana před zneužitím... Tak ta fungovala. Před zneužitím moci, ta fungovala. Její instituce zafungovaly tak, že jsme možná až na... Vojtěch Cepot tehdy určitě věděl, jako dědeček ústavy, jak říkal, že ústavní soudce a jeden z hlavních spolutvůrců ústavy věděl, co do té ústavy napsal. On to pak občas říkával, že budou překvapení, až to jednou zjistějí, co tam všechno je. A no, tak tehdy to ta země ustála. Ty jsi mluvil o tom volebním zákonu, což měl být vlastně jako... ten nástroj, kterým se měla ta země změnit. Jo. Oni vymysleli 35 volebních obvodů. Jo. Ono sice těch 14 dneska není úplně ideálních, protože máš volební obvody typu, já doufám, že se nikoho nedotknu, ale jsou ve všem nejhorší, jak říká Andrej Babiš, Karlových varů.
jo, kde vlastně jako nemá moc cenu, aby si vůbec investoval do kampaně a kandidoval. A pak máš jako velikánský 4 vokesky. Nicméně těch 35 vokesků byla tehdy fakticky smrt malých stran. Nebo byl ten názor, že by to mohla být, že by to k tomu mohlo vést. A úplná blbost. Tehdy to Václav Havel dal k ústavnímu soudu a ten ústavní soud, který mimochodem, oni všichni říkají, to byl Havlův ústavní soud. Ano, byl to Havlův ústavní soud, protože Václav Havel tam ty soudce jmenoval, ale potvrzovala mu je na jaře 1993 sněmovna, přes kterou bez souhlasu Václava Klause neproběhla ani myš. Jo. Takže jinými slovy, tyhle ty soudci tehdy ten zákon shodili, řekli, je to úplný nesmysl, není to poměrný systém, máte v ústavě poměrný systém. Dodávám, pokud chcete změnit jako systém na jiný, tak musíte změnit ústavu. A na to už oni zase neměli posléze po těch dvou volbách, kdy lidi zareagovali. Neměli ústavní většinu v Senátu, aby mohli změnit ústavu. Takže vlastně celý dohromady ten systém, výborně, jako to, že se tam ztratili asi spousty peněz, že to bylo provázené jako opravdu nehezkou, na hezkým prorůstáním těch struktur. Konec konců, podívejte se na ROP Severozápad a bude vám jasný, o čem mluvím. A tak to je pravda. Ale celkově ta země odolala. Ale narazil se na jednu podle mě důležitou věc a to je jméno Václav Havel. Ta opoziční smlouva nebyla postavená jenom proto, aby malé strany neškodily a mohli si dělat, co chtějí. To znamená, rozdělili si moc. Ten marazmus z opoziční smlouvy pokračoval v tom, že si vlastně rozdělili vliv i na to, odkud mohou ty strany získávat peníze. Jo? Bacha, to Babišovo posléze přistoupení jako protikorupčního hnutí je postaveno na tom, že tyhle dvě partaje si postavili pyramidální strukturu, ze který se všichni v těch stranách měli přístup k nějakým penězům od nějakých donorů anebo korupčníků. To není sranda. Ta doba byla velmi problematická z toho, že lidi byli zklamaní z toho, že politika vlastně vede k jakýmsi jako zneužívání moci, nejenom tom, že někdo chce urvat tu veškerou sílu jako voličstva pro sebe a nedovolit ostatním, aby měli názor, ale protože doopravdy v té době bujela korupce rozdělená mezi dva silné politické subjekty. Ta situace byla podobná tomu, Karel Schwarzenberg o tom říkal, že při 30-leté velké koalici v Rakousku, u které on byl přítomen jako taková šedá eminence a myslím, že na ní měl obrovský vliv, tak říkal, na rozdíl od rakouské 30-leté velké koalice, kde byla, už jsem ten pojem jednou říkal, trvale udržitelná korupce v tom, že si ty strany rozdělily některé peníze jako dary pro strany, protože měli vliv na rezorty, tak v tomhle případě nešlo o peníze pro strany tolik, jako o peníze pro jednotlivce. A ten princip byl opravdu jako, bylo cítit, že to je špatně. Tak to je jedna věc, která přetrvávala potom delší dobu a vznikly z toho úplně nový politický proudy. Vys ta protikorupční etos, taková jako velmi silná linka. Já o tom něco vím, protože jsem byl u toho případu IPB a protože zrovna tahle banka tedy měla, jak její představitelé měli prsty v lečems, ale zpátky k tomu Havlovi. Ten Havel byl druhá veličina, která oba ty politické veleještěry, jak se jim tenkrát říkalo v novinářském prostředí, nesmírně dráždila. Václava Klause z prestižních důvodů, on byl ten okraj v tom občanském fóru a posléze se prosazoval a dokázal to, ale pořád měl toho Havla jako někoho, koho svět bere a jeho osobně ne. A Miloš Zeman měl dojem, že Václav Havel je bezmocný, bláznivý, naivní blout, se kterým je potřeba pracovat tak, že ho budeme mít na vývěsním štítě, ale on nebude o ničem rozhodovat. No, ano. To znamená, že spojit síly proti tomu hradu, jak se od té doby říká mocenskému centru, což není vůbec pravda, ale hezky se to poslouchá, že to je nějaká síla, která nemá tu pravomoc, ale může ji použít, protože prostě hrad je hrad. Jo, dneska dokonce je hrad i přímá volba. To znamená, že ten Miloš Zeman už měl tehdy jako sílu odvozenou od toho množství voličů, respektive tak si připadal. Tak, že proti tomu je potřeba postavit tu mocenskou hráz. Nemluv nám do toho z hlediska nějakých ideí. My to nejsme pro ideje, ale pro udržení moci. Je pravda, že Václav Havel, který mimochodem byl
naposledy, po druhé v Česku, po třetí, po čtvrtý celkem a po druhý naposledy podle České ústavy zvolený v lednu roku 1998, byl zásadně zvolený hlasama sociálních demokratů ODS a toho, co odpadlo tehdy z ODS, to znamená Unie svobody. Takže oni jako, a taky mimochodem s tím dělali, že ten konec toho Klausova období, události kolem Sarajeva a Rudolfínský projev, což víš, že já ho považuji za nejhorší projev Václava Havla v jeho funkci, tak tam jako zaseli ledacos. Nicméně byl znovu zvolen v tom roce 98 a zejména po smrti Josefa Luxe, který, jak jsem říkal, zemřel v listopadu roku 1999, on se stal fakticky lídrem opozice. No, což není jako pro systém nikdy moc zdravý, nicméně Václav Havel tu roli hrál, protože tu nebyl nikdo. Ale Jindro, jiný. Jenom proto, že vzbuzoval takovou naději. To nebylo tak, že on by se chtěl stát lídrem opozice, on jenom formuloval stále ty samé myšlenky. Já mu to nevyčítám, ale ještě pro které spíš chyběla politická síla ve společnosti. To znamená, byl asociován tou společností. No. Ano, kdybys mě nechal domluvit, tak já mu to nevyčítám. Nenechám. Já mu to nevyčítám. Mluvíš strašně dlouho, lidi jsou z tebe už unavení. A tak ještě jednou. Tak to, že on se stal tím lídem opozice a sehrál tam zejména v případě těch jeho podání na ústavní soud velmi kladnou roli z hlediska udržení té jako liberální demokracie, což není, prosím, znovu opakuju, demokracie jenom pro liberály. Jo. To je demokracie, která je, kde je vláda většiny omezená nějakými jako jasně danými pravidly. Tak to je pravda, ale on se jim stal taky, protože prostě Josef Lux nebyl jako přirozený vůdce čtyřkoalice, bohužel odešel a nenašel se nikdo jiný. Jo. Já když před 5 lety ten Mikuláš Mynář dokázal, to bylo pak spíš před 4, ale když jako bylo jasný, že ten společenský tlak povede k vytvoření těch koalic, tak já musím říct, že jsem si tehdy říkal, no dobře, ale kdo bude jako ten, kdo bude stát v čele? Jo. Kdo bude ten, protože jako Andrej Babiš, Tomio Okamura, to jsou silné osobnosti, a kdo bude teda ten proti ním? A já musím říct, že jsem tehdy Petra Fialu, a to ti dám za pravdu, vrátím se do situace nebo do momentu před nějakou čas. Já jsem totálně podcenil. Já nevím, jestli to je schopen ještě po druhý. Nejsem si tím jist, nevím. Je rozhodně v oslabenější pozici, než byl před pochopitelně po tolika letech úřadu, ale tehdy to byl jeden z nejméně pravděpodobných úspěšných lídrů, nebo ne nejmíň, ale jeden jako z méně pravděpodobných úspěšných lídrů. Upozorňuji, přived tu stranu v roce 2017 k 10%, což jako ano, bylo to víc než v roce 2013, kdy málem z té sněmovny vypadly, ale že by tom byl jako předseda vlády. Počkej, tím chci říct to, jako že dokážou ty politici, o kterých si myslíme, že nejsou dostatečně silní nebo přesvědčiví nebo viditelní, najednou překvapit, pokud přijde krize. No, nevím, jestli pokud přijde krize, ale že Jiří Paroubek tomu taky říká, byl Franta v nouzi dobej, ale prostě, že můžou překvapit, ano, že můžou jako překvapit a taky asi v tu chvíli už jako ani nebylo. Tak to si myslím taky. Já jsem vždycky Karlu Schwarzenbergovi třeba říkal, že by do té politiky neměl strkat nos, protože je za prvé šlechtic, budou ho lidi vnímat jako nějakého Němce a neumí dost dobře vyslovovat, aby mu bylo rozumět. On říkal, máte pravdu a já bych to přece jenom zkusil. Tak překvapil taky tím, jakou získal popularitu, jak se k němu lidé vlastně hlásili tím, že si ho asociovali jako někoho, kdo má nějakou kontinuitu z historie, kdo má moudrost, kdo ví, o čem mluví. Mně by to bývalo nikdy nenapadlo, že to může takhle dobře fungovat. Přestože ty prezidentské volby prohrál s Milošem Zemanem, prohrál je vlastně neférově a já jsem mu tenkrát říkal, když mě přemlouval, abych pro něj tu kampaň dělal, aby věděl, že nevyhraje. A on říkal, no to s pominutím samozřejmě vím, vášnost to. No, pak uvěřil chvíli, že by mohl vyhrát. Já teda taky v tom druhém kole. No nevadí. Jenomže, ano, souhlasím s tebou, mohou někteří zdánlivě pro nás pozorovatele netolik silní a netolik významní politici překvapit v okamžiku, kdy pro ně zazáří ta hvězda. A ta se v těch letech, o kterých jsme tady dneska mluvili, neobjevila. Protože já nevím, jestli si to z někdo z vás ještě pamatuje, ale víte, kdo byli tehdy lídři té koalice, co zbyla ze čtyř koalice? Byla to Hana Marvanová a Cyril Svoboda. To byli lídři koalice těch dvou stran, vlastně zbyly jenom dvě. Což proti Václavu Klausovi a Miloši Zemanovi
i když Miloš Zeman dobře ustupoval, tak byl tam Vladimír Špidla, kterého zase mimořádně podcenil Václav Klaus. No vůbec nebyl vážně až do chvíle, než ten Špidla porazil. Já myslím, že tak, tohle téma je na celý jeden díl. Je, ale je to jenom poukázka na, nebo respektive poukázání, ne poukázka, na tvoji oblíbenou roli lídrů, která se mimochodem od té doby spíš zvětšuje, než zmenšuje. No, zvětšuje se tehdy prostě nikdo na té straně, která tady mohla mít to zázemí, nebo měla, takže se nikdo takovej neobjevil, že si pak jako zvláštně hledali a odvolávali lídry. Karel Kienl měl být jako jeden čas lídr čtyřkoalice, jo. Aby to pak dopadlo takhle. Pak měl být jistý Kopřiva, jestli si pamatuješ. Pamatujete si někdo, jak měl být předsedou nebo lídrem čtyřkoalice Tomáš Kopřiva, náměstek ministra vnitra, který ho neznali ani na ministerstvu vnitra. Já si to pamatuju, ale nemyslím si, že to je obecně významné. Není, no, jenom to ukazuje jako jistou míru zoufalosti. No právě. Byla. Tak jsou chvíle, kdy máme dojem, že žádné lídry nemáme a pak jsme překvapeni, že nějaký přijde. Já jsem přesvědčený a říkám to bohužel jako skeptik pořád dokola, že ten lídr přijde v okamžiku, kdy bude ouvej, že najednou mají lidi pocit, že se musí sjednotit tak, jako si sjednotili ty signatáři, děkujeme, odejděte, v ten okamžik, kdy měli pocit, že je to ohrožení toho, za co vlastně riskovali v tom roce 89. Tak já od toho roku 89 mám pocit veliký radosti z toho, že se to tenkrát podařilo částečně vlivem dějin a pohybu v Sovětském svazu a všem tom kolem, co se kolem nás dělo, částečně proto, že někteří z nás prostě chtěli, aby nebyla vedoucí úloha Komunistické strany Československa a že dohromady to spojení znamenalo přelom, který byl ohromný, dějinný, radostný, že přišla svoboda, která ne každý si s ní uměl poradit, ale je to dar, se kterým může každý nakládat, jak chce. A že tenhle princip, jestli jsem u toho mohl aspoň chvilku být, tak považuji za nejlepší výsledek toho, co jsem v životě dělal. Já to za pražský středoškoláky podepisuju. A teď mají všichni v ruce ten nástroj, který dostali a mohou s ním nakládat, jak chtějí, třeba tím, že ho zničí. Já už proto neumím příliš udělat. Za 20 minut začíná demonstrace další milionu chvilek, tentokrát na Staroměstském náměstí. Myslím, že to bude pohodně jiná atmosféra než před těmi 5 lety. A já chápu lidi, kteří tam jdou s obavami, v jaké atmosféře a s jakou vládou budeme slavit výročí 36. To znamená za rok, protože to 17. listopad bude po volbách. A já bych to vlastně jenom využil a uzavřel tím, že tyhle 25 let staré vzpomínky, který se jasně odehrávali v jiné atmosféře, v jiném historickém období a souvislostech. Takže vlastně můžou být do jistý míry uklidňující, že, a já jsem o tom přesvědčený i po těch 25 letech, že ta země má jako dostatek mechanismů, aby to gro, který tady slavíme vždycky 17. listopadu každý rok, já teda chodím každý rok, tak aby zůstalo neohroženo, i když třeba vám prostě budou nějaký čas vládnout lidi, kteří se vám nebudou líbit. Na to já mohu říct jenom, že mám sklony k patosu, tak se omlouvám, že je potřeba trochu parafrázovat ten název té tehdejší výzvy a říct lidem, nikoli v politikům, děkujeme za všechno, co se stalo za posledních 35 let a nikam neodcházejte. To si řekl hezky. To je hezká tečka. Děkuju. Díky moc. A čau. A touto pravidelnou chvilkou patosu Jana Dobrovského se s vámi pro dnešek loučíme. Díky moc, že jste přišli. My zítra jedeme do Brna. Ano, tam budeme mít. A pak jedeme do Třince, Honza pojede do Třince, to bude velký zážitek pro něj. Tam budeme mít setkání s panem Bárdym a s panem Káčerem, už se na to těším. A myslím si, že i v konfrontaci s tím, co se odehrává na Slovensku, v podání zejména pánu Bárdyho a Káčera, si uvědomíme, jak skvěle se máme tady. Ano, to je pravda. Díky moc, já jsem Jindřich Šídlo. Já jsem Jan Dobrovský. A na shledanou.